Ahoj šéfe, čago bráško, v tomhle videu, jak už si tak nějak asi mohl pochopit z názvu tohoto videa, se budeme bavit společně o posledním velkým updateu do CSK, teda o nejnovějším, ne posledním, ještě určitě vidím nějaký update do CSK, ale ohledně updateu, který při nás přinesl takový dvě velké změny do Counter-Strike Global Offensive, z toho jedna ta velká změna, CSGO je takový free to play, a ta druhá velká změna je taková, že byl přidaný do hry Danger Zone mod, což je jakoby Battle Royale mod v CSku. Chtěl bych se tu hlavně bavit o tom Battle Royale modu, jo, ale z té si nedokážu odpustit a chtěl bych tak nějak říct, že ten marketingový tah od Valve, že CSGO je takový free to play, může být buď špatný, anebo dobrý. Jo, není to něco, co by teďko muselo být instantně špatný, není to něco, co by mělo tu hru totálně zničit, je to prostě nějaká myšlenka, kterou Valve se rozhodlo zrealizovat a jenom čas, neboli budoucnost, v mých očích ukáže, jestli to bylo správný nebo špatný rozhodnutí. Poslední návaznost, že si tak ještě půjčím to free to play, než to úplně opustíme. Ta myšlenka toho je taková, aby to přitáhlo nový hráče do hry, celkově nový uživatele platformy Steam. Víc lidí, větší čísla, větší prodej beden, otevírání beden, prodávání a kupování skinů, chápeme se. Prostě tak trošku rozšířit svoji player base díky novému trendu, který je Battle Royale. OK, tohle to chápeme, nebo si myslím, že většina z nás na to má stejný názor. Protože to není náhoda, že ve stejný moment, kdy vyjde Battle Royale režim do CSK, se CSko stane free to play. Minus to má takový, že spousta hráčů byla tak trošku baitnutá na oficiálním Twitteru od CSGO development týmu, že vyjde něco fakt epického do hry, jo? Něco jako, že jestli jste ready, že teďko vám přineseme něco velkého, tak ten tweet prostě jakože vyzněl. A spousta z nás čekalo na Source 2 Engine, i když tomu nikdo pořád nechtěl věřit, že se to fakt stane. Nestalo se to, že jo. Spousta z nás čekalo na novou operaci, dá se říct, nebo na nějaký jakýsi kompetitivní vylepšení toho daného kóru hry, toho 5v5, ať už je to jakákoliv úprava matchmaking systému, někdo z vás může chtít 128 tykový servery, někdo může chtít seasony, jo, někdo může chtít nějaký ladder veřejný, nějaký to vylepšení toho základního módu, na kterém CSGO staví. Bohužel toho jsme se nedočkali a dostali jsme místo toho trend. Dostali jsme místo toho trend do CSK, což je Battle Royale mod. Hráči se tak rozdělili na určitý tábory, kde každý jakoby má nějaký ten svůj názor na tady ten tah od Valve. Já teda osobně jsem se tomu musel zasmát. Můj prvotní pocit je, že to byl prostě vtip, že to je prostě sranda, že haha, protože nic rozumného a kloudného mě v ten moment nenapadlo. Nechtěl jsem být extrémně negativní, zároveň jsem na tom teda neviděl nic pozitivního. No mě to vypadá, jako když hra nemá Battle Royale mod, jako by dneska snad ani neexistovala. No a já bych tady v tom videu chtěl vyjádřit svůj názor, proč to třeba tolik nevítám, proč jsem to z začátku vnímal jako vtip. A jak to vnímám teď, ten Battle Royale v tom CSku, nějaká moje vize vůči budoucnosti, co si o tom celkově myslím. Důvod, proč moje prvotní myšlenka, když jsem se dozvěděl, že tenhle mod jde do hry, byla výsměch, je takovej, že si myslím, dalo by se to brát skoro jako fakt, CSGO je prostě 5v5 titul, to je základní e-sportovej core té hry. Pohled na ní by měl být udržovaný v tom 5v5 režimu a ten by měl být nějak opečovávaný a ten by měl být ten hlavní důvod, kam směřovat své budoucí updaty ohledně hry. Jasný, máme tu víc zaměření, co se Counter-Strike týče, jsou tu lidi, co můžou tvořit mapy, máme tu různý komunitní servery, máme tady skiny do hry atd. Ale ta stránka, jakoby ta práce od Valve, nebo to, co očekáváme, co aspoň já očekávám, je nějaká jakoby péče o ten hlavní core té hry, že to je prostě kompetitivní e-sportový 5v5 titul a o ten se budeme starat, o ten budeme pečovat a tam to budeme tak nějak jakoby se snažit posouvat dopředu a ladit to celkově, naslouchat té komunitě, pokud to také můžu říct, a snažit se to víst k nějakým lepším zítřkům. Někdo z vás naopak může rád vidět třeba nějaký to obohacení té hry, co se týče těch eventů, jo, že třeba vydají novou operaci, nebo že je teďko nějaký season a jsou třeba, nevím, je vánoční to CSko, je tam třeba sníh a td. Jo, nějaká mapa, která je přímo jakoby pro nějaký ten daný event, já nevím. Prostě takový to doladěný, takový to, prostě takový ten aditivní content do té hry. Battle Royale mod, neboli Danger Zone, se dá brát jako ten aditivní content, je to svým způsobem aditivní content do hry. Dá se říct, máme tu nový mod, líbí se ti ten mod, hraj ho,
Nelíbí se ti ten mod? Tak ho nehraj a dělej jakože nic. Tohle to je přesně to, co si já myslím, že je špatně. Seš CS-kovej hráč, nějakou dobu tu hru hraješ, chceš být prostě součástí té hry, chceš nabírat ty zkušenosti, chceš se rozvíjet, chceš prostě spolknout to, co ti dají. To si ti Valve předhodí. A teď reálně ty hráči jsou konfuznutí, že jo? Protože najednou se Valve zaobírá něčím, co je úplně jiná cesta. Jo, teď jsou najednou dvě cesty. Jedna je klasický 5v5 mod, e-sport, ty věci s tím spojený. A druhá cesta, najednou je tu něco novýho, je to BR mod, je to trend a možná to bude kompetitivní. A teď ty hráči jsou zmatený, že jo, teď nevědějí, co mají dělat. Teď jsou dvě cesty a teď nevědějí, jestli mají přeskakovat mezi těma cestama, jestli se mají na tu jednu cestu třeba úplně vyprnout, nebo jestli se mají jenom zaseknout před těma cestama a smát se té situaci. Protože jak už tady několikrát opakuju, CSGO je 5v5 titul, je to jeho hlavní e-sportový zaměření, jasný, můžete brát třeba 1v1 turnamenty třetích stran, jo, nějak 2v2, OK, ale prostě ten hlavní core té hry je 5v5 a najednou se CSGO development team silně zaobírá něčím, co utíká tady od toho 5v5 režimu, tady od toho kompetitivního 5v5 vlastně systému a tak trošku utíká do Battle Royale módu. Reálně to určitou část té herní populace zmaté, další část z toho bude mít třeba radost, někdo bude třeba zklamaný, od hry odejde atd. Prostě se utvoří ty tábory s těma jednotlivýma názorama. Nikdy by mě nenapadlo, že budu mluvit o Battle Royale módu v CSku, že tady budu říkat na to nějaký svůj názor, ale řadím se do toho táboru těch lidí, co jsou zmatení. Jo, já teď svým způsobem vím prd a bez tak se tady snažím reprezentovat nějaký svůj názor, nevím absolutně, co budoucnost přinese, ale jsem z toho zmatený a chci to tak nějak tu svoji zmatenost sesumírovat do kuličky a hodit to tobě, třeba tak pochopíš můj celkovej pocit ohledně tady toho updateu. Moje prvotní myšlenka ohledně Battle Royale v Counter-Strikeu byla taková, že to budou hrát převážně casual hráči. Proto jsem měl i ten první pocit takovej, panebože, my tady máme kompetitivní hru a vycházejí nám casual updaty do toho. Prostě ta myšlenka, že to bude pro takový ty příležitostní hráče, co zapnou CSko jednou za čas na nějakou tu hoďku, jenom dát si jednu, dvě hry a konec. No ale nedávno jsem se dozvěděl, že Danger Zone se hraje na Faceitu. Že Faceit na to reálně už staví ladder, že můžete hrát na Faceitu Danger Zone a dostávat pointy za to, když se na daily ladderu umístíte. To už mě trošku varovalo, že pozor, tohleto by v budoucnosti mohlo se snažit o nějaký kompetitivní playe. A to byl takový ten prvotní pocit, když jsem si říkal, aha, tohleto by nemuselo být tak úplně casual. I když mi to stále přijde úsměvný, dokážu si v tom představit turnaje. Nevím, jestli si to vůbec zaslouží, aby se tomu říkalo Battle Royale, když je tam snad maximální počet 18 hráčů nebo kolik. Na tom solo režimu snad 16, teď se nejsem jistý. A tím pádem jsou docela vysoký šance na to, aby se ty jako hráč umístil na prvním místě. Protože rozdíl oproti ostatním Battle Royale hrám, kde se musíš umístit z celkového počtu třeba 100 hráčů a tady v Danger Zone jich je na solo režimu maximálně 16. To je de facto šestinásobná šance na to, že se mezi hráči umístíš jako první. Takže reálně Valve teď investuje čas tady do toho Battle Royale módu, vydávají tam updaty, fixujou to, snaží se naslouchat komunitě ohledně toho, třeba tam v budoucnosti vydají i ranking systém, Faceit na to má svůj vlastní ladder a třeba dřív či později přijdou určitý portály třetích stran, který nám umožňuje, já nevím, hrát třeba ten mod o peníze. Představ si, že dáš $5 nějakému internetovému portálu, ten ti vytvoří hru pro 16 hráčů a ten první třeba vezme 80% toho celkového zisku, toho celkového vlastně potu a těch 20% z toho celkového vybraného do té hry dostane třeba ta stránka. Což je vlastně hra o peníze, že jo? Něco jako mělo PV pro 1v1 a td, tak teď třeba nějaká další stránka přijde s tím, že si bude hrát Battle Royale o cash. Co se Battle Royale režimu týče, tak mě osobně nejvíc baví ve Fortniteu, stále mám v plánu se věnovat Fortniteu, líbí se mi, že tam vlastně hodně jde znát ten skill gap. V jejich očích to není tak RNG jako ostatní Battle Royale hry, protože máš nějakou tu šanci zvrátit tu situaci díky tomu, že tam vlastně můžeš stavět. Nemám teda v plánu se teď nějak naplno věnovat CSGO režimu Danger Zone, už jenom z toho důvodu, že se tam hráči můžou neslyšně hejbat, jo, že ty tam normálně můžeš chodit v shiftu jako v klasických hře, tudíž seš jako duch, což ti dává úplně jednoduchou možnost se jakoby připlížit za nějakým hráčem dozadu, aniž by o tom věděl.
A je to celkově ještě takový hodně v začátku. Stále mám z toho v hlavě neskutečný otazníky, bylo by super, kdyby si mi dal vidět nějaký svůj názor na ten Battle Royale režim, jestli to bude kompetitivní, jestli se to bude hrát o peníze, nějakou tvoji vizi budoucnosti, nebo jestli na to Valve nakonec zanevře. Já osobně se na to bojím udělat jakýkoliv názor, co se budoucnosti týče, ale myslím si, že určitě se dočkáme nějakých turnamentů, aspoň od těch třetích stran, který přenesou nějakou tu srandu, nějaký ten menší prize pool pro CSGO Battle Royale neboli Danger Zone. Ten potenciál to má, i když je to v momentální fázi takový hodně úsměvný. Tohle to byl tak nějak můj názor, můj pohled na věc, jenom budoucnost ukáže, jestli to bylo od Valve dobrý nebo špatný tah, jestli se tomu budou věnovat nebo nebudou, jestli to bude legitimní další kompetitivní scéna, která jakoby vyroste v Counter-Strikeu, jestli to hráči opravdu budou brát vážně, nebo jestli to skončí jako jeden z těch módů, který si jednou za čas zahraješ nezávisle s kámošem, jen tak pro srandu. Já to občas můžu zahrát pro srandu na streamu, můžu vám z toho natočit video, ale to už je tady z toho videa všechno. Já budu hrozně moc rád za tvůj názor tady k tomu celému, co se CSK Battle Royale Danger Zone módu týče. A u dalšího videa nebo na live streamu potom, pa pa pa.